Píše se rok 1981 a v Praze se otevírá Palác kultury. Stavba tak velkolepá, že by z jejich rozpočtu mohlo vzniknout město pro 10 000 obyvatel. Jaké umělecké poklady budova skrývala? Většina se zachovala dodnes. Pojďme se na ně podívat. Vítejte v Kongresovém centru Praha. Název se změnil, skvělá architektura a umění ale zůstaly. Pojďte si s námi projít výjimečně zachovalý interiér z 80. let. Začínáme rovnou na jednom z nejzajímavějších míst, na takzvaném VIP schodišti. Je to takové umělecké dílo, do kterého můžeme vstoupit, vlastně jako celá budova. Jeho dominantou je plastika slunce od Vladimíra Procházky, který navrhl ve spolupráci s architekty celý prostor schodiště. Sama ocelová konstrukce zaujme svým mistrovským provedením. A když po schodišti stoupáme směrem vzhůru, můžeme obdivovat mosazné slunce z různých úhlů pohledu. Od Vladimíra Procházky je také skleněný lustr, který celý prostor korunuje. Teď pojďme do jižního salonku 1. Vrcholem místnosti je tenhle monumentální lustr od Františka Wiesnera. Jeho dílo můžete znát i z metra, navrhl obklady do stanic Karlovo náměstí a Jinonice. Objekt se skládá z 800 skleněných prvků a rovnoměrně osvětluje celou místnost. Pod ním je na stejném půdorysu masivní stůl na míru a originální jsou i kožená křesla. A zachovala se i textilní tapeta na stěnách a koberec, což je opravdu velká výjimka. Salonek se původně jmenoval Gottwaldův, teď se mu říká Schwarzeneggerův. Arnold Schwarzenegger tady totiž natáčel reklamu na hru Mobile Strike. Pro natáčení a focení je salonek obzvlášť oblíbený. Nacházíme se v jižním salonku 2. Opět začneme dominantním lustrem, jehož menší provedení jsme viděli na chodbě nad schodištěm. I tady je autorem Vladimír Procházka. Lustr je zvláštní tím, že se skládá ze skleněných zkumavek. Vyrobila ho sklárna Cavalier na Sázavě z chemického skla, z prutů, které původně sloužily jako polotovary pro výrobu zkumavek. A i tady je vybavení na míru, které se zachovalo ve výborném původním stavu. A i tento salonek má svoji přezdívku, a to Obamův salonek. Barack Obama se tady totiž v roce 2009, když Česko poprvé předsedalo Evropské unii, setkal se svými evropskými protějšky. Kongresové centrum je od začátku rozdělené na dvě části, kongresovou a společenskou. Srdcem té společenské části je stejnojmenný sál, ve kterém se právě nacházíme. Na první pohled zaujme svojí výraznou oranžovou barvou a na některých místech působí velmi futuristicky. Zajímavostí je, že úplně stejně vypadal už v roce svého vzniku, 1981. Výjimečná je také multifunkčnost sálu, který může mít několik podob. Z podlahy se vysouvá jeviště různých velikostí a v jedné ze zdí se skrývá hlediště pro několik set diváků. Ale může tady být také úplně volný parket a diváci pak sedí jenom na ochozech. Nejlepší pohled je podle mě odsud, jako z kapitánského můstku vesmírné lodi. Kongresové centrum se od roku 1981 hodně proměnilo, i když se zachovala spousta původních interiérů a uměleckých děl. Tento konferenční sál mýval oválný stůl pro 60 osob, sál tak ale těžko nacházel využití a tak se stůl uložil do skladu. Prostor se teď vybavuje vždy na míru. Je to zase místnost, která působí trochu jako z budoucnosti, ať už kvůli výraznému stropu nebo kabinám tlumočníků, které sloužily pro původní konferenční využití. A je to sál, který má jedno zajímavé tajemství. Pojďme se na něj podívat. Je to tento tajný salonek, oficiálně nazvaný možná trochu neoriginálně salonek konferenčního sálu. Sloužil k tomu, aby zde účastníci konference mohli probrat nějaké citlivé záležitosti v menším počtu. V dnešní době už se moc nepoužívá, ale hodí se výborně třeba k natáčení filmů, působí jako nějaké skryté sídlo tajných služeb. Některá umělecká díla měla zdůraznit, že Palác kultury vznikl hlavně pro kulturu, jako tapiserie Praha divadelní. Autory jsou Jan Bauch a Jaroslav Bobek. Za námět použili výjevy ze 4 českých oper. Tapiserie obzvlášť zaujme výraznými barvami a je v ní také vidět inspirace kubismem. Textilní tvorba má u nás dlouhou tradici a tak tady máme tapiserií hned několik. Do páru k Praze divadelní je zde ještě Praha hudební. Je hodně historizující a se secesními motivy jakoby vznikla spíš pro Národní divadlo. Jeden detail ale jasně potvrzuje, že byla navržená právě pro Kongresové centrum. V Kongresovém centru najdeme několik desítek uměleckých děl. Proč jich je tady tolik?
Za socialismu platil zákon, že do umění musí jít až 4% z rozpočtu. Tehdejší palác kultury stál víc než 2 miliardy korun. Peněz na umění tak bylo opravdu hodně. Nejcennější kousek najdeme tady, v monumentálním foyer. Je to žena z Holubicí od uznávaného dua Stanislav Libenský a Jaroslava Brychtová. Decentně doplňuje prostor, který jinak fascinuje úžasnými výhledy na město. Velmi pěkně odsud také vidíme Nuselský most, který vlastně umožnil vznik kongresového centra na tomhle místě. Pankrácká pláň původně bývala hodně špatně dostupná a zůstala až do poloviny 70. let nezastavěná. Pak se vše naplánovalo a realizovalo najednou. Nuselský most, stanice metra Vyšehrad, původní hotel Fórum a kongresové centrum. Ve foyer taky vyniknou kvalitní materiály, které se použily v celé budově. Kamenné obklady na stěnách, italský mramor na podlaze a eloxovaný hliník. Blížíme se k závěru naší cesty. Za mnou vidíte kongresový sál, největší v kongresovém centru, který pojme skoro 2800 lidí. K sálu náleží 2 výjimečně zachovalé salonky. My se nacházíme v loži navazující na ten prezidentský, který by se dal označit za umělecké dílo doslova od podlahy ke stropu. Můžeme začít kobercem s lipovými listy jako prezidentským motivem, na stěnách najdeme dubovou líhu a textilní tapetu. A zaujmou také křesla, dovezená v té době z Anglie, což jim dává velkou váhu. Celou místnost korunují zlaté ověsky na stropě. A salonek se zaslouženě nazývá prezidentský. V roce 2002 se tady setkal Václav Havel s Georgem Bushem. A jaký je hlavní účel salonku? Významní hosté zde tráví čas v soukromí, než začne kulturní akce v sále. Pak se jen odeberou do lože a sledují dění na pódiu. A my se už pojďme podívat dolů do sálu. Kongresový sál nejen skvěle vypadá, ale od začátku měl i spoustu inovativních technologií. Například každá sedačka má ve svém opěradle zabudovanou klimatizaci. Každá z těch 2764. A sál má také výbornou akustiku. Té pomáhají výrazné kubistické prvky na stěnách. I díky nim působí tak futuristicky. Jeviště v kongresovém sále má 500 metrů čtverečních a je tak největší v Česku. A ani tady nechybí umělecké dílo. Je to opona slunce od Aloise Fischárka, vyrobená technologií Art Protis. To byl československý patent, moderní metoda výroby tapisérií. A slunce je největší Art Protis, co kdy vznikl. A oponou prohlídku zakončíme. Je to jeden z vrcholů výjimečného interiéru, který je stále trochu skrytý. Výborně ale doplňuje, stejně jako další stavby ze 70. a 80. let, nesmírně rozmanitou sbírku pražské architektury, díky které je Praha tak výjimečná.